Charlie, clear hot, clear hot. Clear hot. Takže kulometry připravit, pauz. Tak dnes používáme palubní letecké kulomety ráže 12-7 u všech tří vrtulníků. Dva vrtulníky mají podvěšené kanonové kontejnery s palubními kanony GH-23 a plus klamné cíle PPI. Plus teda ten třetí vrtulník je vyzbrojen neřízenými raketami typu S-5. Takže ten palubní kulomet je vyzbrojen nebo je doplňován municí 100 kusů nábojů. Ty palubní kanony mají taky po 100 kusech nábojů. Těch klamných cílů je 6 kusů, každý vrtulník je vyzbrojen 6 kusy klamných cílů a je tu je ten raketový blok vyzbrojen nebo doplněn 16 kusy neřízených raket S-5. Tak předchází tomu příprava vrtulníků a přeskoušení veškerých kompletních zbraňových systémů před tím letem, zdali fungují tak, jak mají ve všech režimech střeleb. V podstatě nedochází tam k nějakým nepravidelným činnostem té výzbroje, takže předtím se kontrolují kompletně vrtulníky. Tak ostré bojové střelby organizujeme většinou jednou do měsíce. Jsou měsíce, kdy se to organizuje i dvakrát do měsíce, ale to je pouze výjimečně. K tomu využíváme vojenské výcvikové prostory Boletice, Doupov a hlavně prostor VVP Libava. Tak z hlediska efektivity výcviku je to organizováno většinou do týdenního bloku. To znamená, v pondělí probíhá příprava a ve dnech úterý, středa, čtvrtek potom provádíme ostré střelby. Samozřejmě ne vždy se to podaří v plném rozsahu vzhledem k počasí. Plánováno je to tak, že provádíme 2 až 3 letová okna, v tomto konkrétním případě 3 letová okna, přičemž tím typem, který to plní, je Mi-24, který startuje ze základny Náměš nad Oslavou, provede odpal v prostoru Libavé a vrátí se sem. V čase přezbrojování vrtulníku a doplnění paliva provádí vrtulník Mi-171 výcvik palubních střelců v prostoru střelnice. V dlouhé době první ve výcvikovém roce, to znamená, snažíme se dát maximum létajícího personálu, ale samozřejmě zaměřujeme se i na piloty, kteří to potřebují do výcviku. Vzhledem k variabilitě plněných úkolů je to optimální rozložení do výcvikového roku, a 1 až 2 termíny v měsíci jsou maximum, které jsme schopni při daném personálním obsazení letky splnit. Za prvé jsou to úkoly, kdy se soustředujeme na samotné použití výzbroje, začínáme úkoly jednotlivce, potom provádíme stejný úkol ve dvojici a v roji, ale rovněž nacvičujeme i součinnost s předsunutými leteckými návodčími a útoky na pozemní cíle pod jejich řízením.